Jsou tu karty české extraligy a my se podíváme, co nejlepšího se nám povedlo vytáhnout z kejsu nové série od Sportzoo. Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolutka Collector a vítejte u pořadu Show & Tell, ve kterém si ukážeme karty, které jsme měli v caseu od Sportzoo. Po otevření jednoho exkluziv boxu i premium boxu jsme se rozhodli, že tato série určitě stojí za to a pořídili jsme celý case exkluziv boxu, co jsou vlastně ty nejdražší boxy, kde je pouze jeden balíček s několika kartami, ale jsou tam opravdu parádní karty, že v tom caseu je 6 boxů, plus jsme k tomu přikoupili ještě 2 premium boxy a podíváme se na to, co se nám podařilo vytáhnout. Všechny karty, které tu uvidíte, jsou k dispozici na webu, myslím si, že nějaké z nich už jsou prodané, ale většina by tam ještě měla být. Jdeme se na to podívat. U poutávce už jsem prozradil tuhle kartu, takže jsem ji nechal hnedka na začátku a je to jedničková karta Arona Chmielevského z Olomouce a je to vlastně Unique Mark s logem ligy, to je ještě napsaný logo League. Krásná jedničková karta, je to spíš velká zajímavost, to logo té extra ligy. Tyhle ty Unique Mark si zachovávají tvář pořád několik let, ale co mi přišlo hodně zajímavý, jsou tyhle spektakl memorabilia. Na skanech skoro ta zelená není vidět, což je zajímavé. Myslím si, že dvě jsme měli vlastně každou po jedné v premium boxu. A myslím, že Kempný a Dvořák z Pardubic. Za mě OK, mně se líbí ten nový nápad, jo, fosforový barvy ne asi každému se můžou líbit, ale mně to provedení přijde zajímavé, takové modernější, hlavně je to něco nového, co jsme tady ještě neviděli, není to žádná kopie něčeho ze zámoří, teda aspoň já o tom teda nevím. Na 8 z 20 Michal Kempný, krásný podpis, krásný kousek hokejky, to můžete vidět. Jo, a Kristap Zile na té stejné kartě z Litvinova a právě v premium boxu jsme měli tuhle ještě fosforovější paralelní variantu vlastně do 10 Tomáše Dvořáka, ta jedina si myslím, že je prodaná si lekaret. Jo a ještě tenhle. Jo, to je parádní a pak tyhle ty Team Logos, ty vypadají taky super, to už je vlastně manufaktura, ale je tam podpis, je tam vidět ten hráč. Za mě moc pěkně uděláno, moc hezké karty, opravdu se mi líbí. Jo, tady vlastně máte napsané, že jste drželi podepsanou kartu z části vyšívaného Airbu týmu. A jde hlavně o ten podpis a to grafické provedení, to je za mě úplně super, mě se to mě líbí. Je Robert Lantoši do 19. Stuart Percy, ty nevím, jestli ta kometa je prodána na tom Stuart Percy spíš, tady je zase vlastně logo nahoře. Je to asi proto, jak si to se skládá, ta moc pěkně provedeno. A pak zase klasika Unique Mark a tady je primary logo, vlastně hlavní logo a krásný patch Ralfs Freebergs. V podstatě jsme tam neměli žádné Čechy, když to vezmete Freebergs, Percy, Lantoši, Moses, tak na těchto pěkných kartách, ale to vůbec nevadí. Za mě velké plus, provedení, kvalita, já jsem překvapený a příjemně překvapený. A pak i nějaké inzerty se mi líbí. Tady to je takový skoro taková canvas karta Symphony of the Game, zajímavý nápad. To je takový jak malovaný a jsou vlastně i v paralelní podepsané variantě, kde tady je udělaný bílej, vlastně takový, kdyby tak štěcen barvou na podpis. Jo, to je takový smysl pro detail, líbí se mi to. Co mě hodně překvapilo, jsou tyhle Iron Man, tyhle inzerty, mám ve slívech. Jak tam vlastně kdyby toho metalu nebo toho kovu, takový vzorek protiskluzovej, super za mě, jako relief, paráda, pěkně provedený, trošku trpí na stav některý, ale není to tak hrozný, jak jsme zvyklí třeba z zámoří, myslím si, že to jde. Jo, Around the World, tady Petr Čerešňák, to je super, ale jsou tam vlastně ti cizinci v té lize, jsou to klasické inzerty a tyhle jsou podepsané, provedení graficky za mě super, ty jména jsou takový, jo, radši byste jiné hráče, ale jako nevadí mi to, tady jsem vybral Čerešňáka, jsou tam jiná jména, proč ne. Co mě překvapilo, jsou tyhle starting lineup, které vlastně jsou po několika v těch boxech, je to takový nejlevnější insert z té série, vlastně to kopíruje tu sestavu toho týmu, ale
viděli jsme to v předchozích letech, nebylo to provedení nic moc, tady se mi graficky moc líbí, je to takový moderní, živý, a fakt jsem jako spokojený s tím, jak se to podařilo udělat, a jsou i v paralelních variantách, myslím, že je tam ještě jedna 120, modrá, tady 60, 30, moc pěkný, další inzerty jsou brankářský, góly tandem jsou i vlastně s legendami, takže vy tam můžete mít Dominikáška za Pardubice i s podpisem. A právě jsou i tyhle podepsané varianty, které za mě vypadají super. A to Dominik Frodo a Vladislav Habal z Energie. Takže za mě úplně super provedení a v tom case jsme měli dvě jedničkové karty, tady si můžete podívat na tu Celebration, na Jakuba konečně, měli jsme štěstí teda vlastně na Spartu. A tahle karta vlastně končí dneska v aukci. Každý pátek dáváme nějakou aukci, jsou to páteční aukce od 5 korun, kdy vybereme nějakou kartu a prostě tam pustíme na týden za 5 korun. A minulý týden jsme vybrali tohle, takže ta končí dneska večer, myslím si, že na nějakých 200-300 zatím. To je asi tak jediný, co bych jako možná vytkl téhle série, ale jako vytkl v uvozovkách, jsou ty paralelní varianty, ty efekty jsou takové. Úplně mě to nezaujalo, neříkám, že špatný, 100 lidí z toho chutí, ale když to mám porovnat s tím, co předvedli vlastně v těch insertech a memorabilích, které se mi opravdu hodně líbí, tak ty paralelky jsou trochu slabší, ale je to vlastně ta základní série, kde máme řadovky, které splňují, co mají, je tam fotka hráče, je to celkem pěkný a ty paralelky se dají. No, takže za mě obrovské plus pro Sportzu za tuto série, to asi nejlepší od nich, co jsem otvíral. Jak obsahově, tak graficky. Jak extraligu tolik neotvíráme, tak některé ty karty mě opravdu zaujaly, že kdybych něco z toho sbíral, tak bych byl spokojený s tím, co se dá z toho vytáhnout. Tak a my si dáme soutěž a začíná nám vlastně dubnová soutěž. Opět pro vás máme dva boxy, jeden megabox od sběratele Kara.cz a zase poukaz od To For Collectors na Grubreaky, takže hodně štěstí při soutěžení a podmínky se vám teď ukážu na obrazovce. To byla Extraliga, upřímně jsem zvažoval ještě další case, protože mě to opravdu bavilo. Uvidíme, jak se to podá na webu, mrkněte sami na ty jednotlivé karty, dali jsme tentokrát za pevné ceny až právě na toho konečního a uvidíme, jak se jim bude dařit. To je ode mě vše, mějte se krásně, ahoj.